Ahoj děti, stranu 21 nadepsanou B10 zakončíme pátým cvičením. Tak nějaká slovní úloha, pojďme na ní, přečteme si společně zadání. Přečti, prohlédni si grafické znázornění a úlohu vyřeš. Aha. Tak zadání té slovní úlohy. Na školní zahradě roste lípa a jabloň. Hmm. Okolik metrů je jabloň nižší než lípa? Pozor, máme tady otázku, tak rychle na to potrhnout. Tak podtrháváme. No jo. Ale to je fakt zajímavá slovní úloha, protože tady není vůbec jako napsaný, kolik roste, jak je velká lípa a jak je a mám porovnat, co je vyšší a nižší. Hele, jestli to nebude v tom znázornění tady. Lípa metrů. No jo, tady je zelená čára, kam pak až Až sem jde zelená čára, a kolik pak to je? Jo, tady je napsáno výška metrů, tady je desítka, je to zatím. Tak tohle je jedenáct, dobře, jedenáct metrů. A teď ta jabloň, jo, tady je modrá čára, tady asi sem, jo, sem. A kolik to je? Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Takže jabloň měří pět metrů. No a co já mám? O kolik metrů je jablo nižší než lípa? No tady to graficky, jako kdyby byly ty stromy pokácený. Hele, já si je postavím zase zpátky, jak hezky rozklou. Takže takhle rychle uděláme lípu. A ta lípa měří, jo, 11 metrů. Čili od země až k vrcholu, k vršku 11 Metrů. Tak, a teďka ta jabloň, 5 metrů, no tak ta je nižší. No a pět, to je někde do poloviny, malinko pod polovinu. Takže takhle někde nějaká jabloň. No a ta měří zase od země sem 5 5 metrů. Dobře. A na co se mě to zase ptá? Já jsem hrozný, já jsem to zapomněl. O kolik metrů je jablo nižší než lípa? Aha. Takže vlastně, když takhle protáhnu, o kolik je nižší tady tohleto, ten rozdíl mezi tou výškou těch stromů. No, tak jak to má vypočítat? No, když od toho vyššího stromu uberu ten nižší. jo. Tady to mám taky znázorněný. Takže jak budeme počítat? Hele, počítáme metry, musíme je tam napsat, to se mi sem vejde, jo. 11 metrů, šetří místem, teďka minus 5 metrů, rovná se 6 metrů. Děkuju, že mě to někdo napověděl. Tak a teďka, o kolik metrů je jablo nižší než lípa? Odpověď, jabloň je nižší o 6 metrů. No, to nešlíp, aby se nám sem asi nevešlo. Tak, jabloň. Velký písmeno na začátku, věty. Pěkně pod linku. Je to velké, jo. ja lo Háček nad tady. Jabloň. Je. Je. Tečka nad jel. Nižší pozor, žš a měká i tam jsou. Ní, ž, š, i, ní, ž, ší. Tak, o, šest metrů a na konci věty tečka. Tak, jsem to takhle vyřešil, jsem zvědavý na řešení 11 metrů, 5 metrů, fajn. Tady to mají bez metrů, dobře, tak je to tak možné, ale nesmí být teda nikde ty metry v tom příkladu, jo? Ale v odpovědi ty metry musí být vždycky. Jabloň je nižší o 6 metrů. Mám to správně, no a co vy? <laughs> Že byste to zvládli samostatně, no když jsem vám to teďka ukázal, tak to zvládnete úplně v pohodě.